Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Hlavně, ať to tam není drahý. A ať tam nejsou ošklivý prodavačky. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Víte, já vám něco řeknu. Hlavně, ať tam nejsou malý písmena. To mě nejvíc rozčiluje. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Jo, aby tam nebyla nuda, ne? Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte.